Žhavé novinky už teď v mobil pohotovosti. Samsung Galaxy Z Fold 5, Z Flip 5 nebo řada Galaxy Watch 6 tě vyjde u nás absolutně nejvýhodněji. A to díky bonusu 10 000 korun a splátkám bez jakéhokoliv navýšení. Ty lze mimochodem využít i pokud vyměníš svoje staré zařízení za novinku od Samsungu. Speciálně u modelů Galaxy Z Flip 5 a Z Fold 5 lze navíc předobědnat vyšší kapacitu za cenu té nižší, stačí na mp.cz zadat do košíku kód dvojnásobná paměť. Jdi na mp.cz/samsung novinky a zjisti víc.